Da, nepřekročili tu povolenou výšku, no se stalo musí končit nejpozději ve 200 metrech nad zemí. Dámy a pánové, začíná vystoupení reprezentanta České republiky v akrobaci na kubzácích Přemysla Vávry na polském akrobatickém speciálu Swift S1. Je to celokompozitový krasavec, který je vyvinut skutečně jenom pro leteckou akrobaci. Na jeho vývoji se podílel Jerzy Makula, legendární polský pilot, propagátor velký bezmotorové akrobaci. Dnes v současné době ovšem Jerzy Makula, kromě toho, že létá na kluzácích, tak létá i na